bývá. V Koránu je napsáno Okamura je xenofob. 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 Takže se tady chovejte slušně, prosím vás. To není pravda, co říkám. Jsem extremista. To je to naivní přístup. Jsem extremista. Říkám to s takovým trpkým úsměvem. Jsem extremista. Tak jsem si za ty své postoje pěkně vytrpěl. Jsem extremista. No tak pochopitelně, já těch receptů mám víc. Vy byste dala svému dítěti koš z jabky, aby si vzalo jabko, když byste měla podezření, že jedno z nich je zkažené. Okamura je xenofob. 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 Takže se tady chovejte slušně, prosím vás. A do nekonečna to prostě, řekl bych v úzovkách, neokecávat.